Jako první reportáž zde dnes máme reportáž o střední škole v Ostravě, kde dnes psali test z německého jazyka. Ale na to, jak dopadly a jaké z toho mají pocity, se už pojďme podívat a zeptat reportéra. Zdravím vás, vítáme vás u aktuálního dění. Čeká nás test do němčiny a máme tady respondenta přímo z místa. Máme na něj pár otázek. Pane, máte čas na nás? Jako můžu si nerozvídat čas. Skvěle. Máme tady na vás pár otázek ohledně nadcházejícího testu z němčiny. Jste ochoten nám poskytnout vaše odpovědi do vysílání? Samozřejmě můžu vám o tom testu něco říct. Děkujeme vám. Na začátek bych se vás rád zeptal, jestli víte, z čeho se bude psát. Pokud se nemýlím, mělo by to být ze 7. kapitoly němčiny. Rád bych se vás zeptal, jestli jste se na test učil. Učil jsem se pouhou přestávku včera a to je vlastně všechna moje příprava. Máte vlastně nějakou predikci, co bude za otázky na testu? Když se to přečtu, tak na to přijde určitě jako minule, takže ano, už budu vědět dopředu. Skvěle. Jsou nějaké otázky, kterých se obáváte? Nevím. Rád bych se vás zeptal, jaká je vaše motivace ke zvládnutí tohoto testu? Nechci zklamat Jorga, sám sebe a svoji rodinu. Děkujeme. Tyto informace jistě zahřejou vaši rodinu srdíčka. A na závěr mi dovolte se vás zeptat, jestli máte nějaké plány s těmato dovednostma a znalostma do budoucna. S německýma? Přesně tak. Zajisté, když budu cestovat například do Německa nebo budu udržovat nějaký obchodní vztahy. Děkujeme vám. Dobrý den, pane. Tak bych se vás zeptal, jestli jste připraven na nadcházející test z němčiny. Ne, ještě nejsem, protože jsem na to zapomněl. Rád bych se vás zeptal, jestli jste se už nějak připravoval. Už jsem se trošku připravoval v učebnici a doufám, že mi to vyjde. Jak dlouho taková příprava zabere? Mně to většinou zabere tak 15 minut a poté na to zapomenu. 15 minut, to nezní jako moc dlouhá doba. Každopádně doufám, že vám test vyjde. Rád bych se vás ještě zeptal, jaké máte očekávání od testu, jestli předpokládáte nějaké konkrétní otázky. Nepředpokládám žádné konkrétní otázky, jenom doufám, že mi to vyjde. Zajímavé. Rád bych se vás zeptal, jaké jsou vaše motivace ke zvládnutí tohoto testu? Moje motivace je, že mám teďka špatnou známku z němčiny a potřebuji si ji napravit tímto nadcházejícím testem. Takže tak. Zajímavé. Na závěr bych se vás rád zeptal, jestli máte nějaké plány se znalostmi, které se pomocí tohoto testu naučíte, nebo si je sesumarizujete? Nemám žádné plány. Ano, takže ještě nemáte konkrétní plány. Ještě ne. Dobře, děkujeme vám za vaše... Ahoj Dominiku, jsem rád, že tě tady mám. Čau a rád jsem přijal pozvání. Tyjo Dominiku, jsi asi nejlepší host, kterýho tady zatím máme. Zatím mi tak moc nikdo nepoděkoval. No nic, k první otázce. Jak se vlastně připravoval na test? Myslíš ten německý? Ano, Dominiku. Tyjo, hele, moc dlouho jsem se nepřipravoval, abych byl upřímný. Stačilo mi pár chvil, přece jen s Jorgem se to párkrát v hodinách hezky prošli, takže tam ani té práce doma moc nebylo. Tyjo, Dominiku, doufám, že ti to vyšlo i přesto, že ses takhle málo připravoval. Vyšlo mi to pěkně. Tyjo, moje rodina z toho byla úplně šťastná. Když už mluvíš o rodině, mohl bys mi prosím říct, co byla tvou motivací? Hele, mojí motivací bylo hlavně to, abych teďkom přinesl domů nějaké dobré zprávy. Přece jen to tam teďkom trochu těžší a tyhle ty pěkné zprávy aspoň na chvíli vytvořila doma příjemnou atmosféru. Tyjo, Dominiku, to je od tebe tak empatické. Děkuji, jenom se snažím být dobrým synem. Tyjo, Dominiku, kéž by byl každý jako ty. Ale Dominiku, kdyby byl každý jako já, tak tady vůbec není ta zábava. Všichni bychom byli pak stejní, to by bylo opravdu nudné. Máš pravdu, Dominiku, to je tak moudré. Díky. No nic, Dominiku. Rád bych si tě také zeptal, jestli jsi v testu našel nějaký chyták, nebo jestli tam byla nějaká otázka, která by ses zalekl, nebo se zíbal, že tam bude. Tyjo, chyták, no teď mě moc nic nenapadá. Možná
Možná tam bylo slovo milovat, tam jsem se trochu zamotal a napsal jsem ho špatně. Ale no, když o tom tak přemýšlím, tak takové složité, čeho jsem se docela bál, bylo doplňování gramatiky. To se mi zrovna moc nepovedlo, ale vylepšil jsem to psaným projevem. Ty jo, Dominiku? Dobře, ty. Díky. Hele, na závěr bych se tě rád zeptal, kdy si myslíš, že tyhle ty znalosti využiješ? Dominiku, já si myslím, že znalost jazyka má spoustu výhod. Můžeš cestovat po světě, poznávat nové lidi, předávat jim svou moudrost. Prostě jazyk, to je základní dovednost, kterou by měl mít každý. A občas nestačí jenom angličtina. Jo, Dominiku, neříkej, že si tohle řekl z fleku a že jsi to neměl promyšlené dopředu. Ale prosím tě, jak bych si to mohl vymyslet dopředu, když jsi mi tu otázku položil až teďkom? To je pravda, Dominiku. Jo, bohužel se budeme muset rozloučit, protože tohle bude konec našeho interview. Moc rád jsem tě tady potkal, jsem opravdu rád, že jsi přišel a přidal nám nějaké tvé moudro. Děkuji. Potěšení na mé straně. Dominiku, přeju krásný zbytek dne a vracím slovo do studia.